Vážené dámy a pánové, dnes máme na programu schůze Poslanecké sněmovny dvě mimořádné schůze. A já se vyjádřím k první z nich. Je tady další opoziční mimořádná schůze k tématu plánovaného masivního zdražení energií od ledna příštího roku. Kvůli Fialově vládě jsme jedinou zemí v Evropě, která vlastním občanům a firmám nekompenzuje růst cen energií. Zdražení energií bude dalším velkým problémem pro mnoho českých domácností a pro řadu českých firem bude likvidační. Fialova vláda to chystá od 1. ledna 2024, tedy od příštího roku. Poslanci vládní koalice začátkem listopadu skandálně zamítli návrh programu předešlé opoziční mimořádné schůze sněmovny ke stejnému tématu. To znemožnilo detailní prodiskutování této zásadní problematiky a také jakékoliv vyjádření poslancům bez takzvaného přednostního práva. To znamená, Fialova vláda prostě nemá zájem řešit drahé ceny energií pro občany a firem a zároveň nenabízí ani žádné řešení a ani nechce diskutovat s opozicí naše jasné konstruktivní opoziční návrhy. Výrazné zdražení elektřiny a plynu od ledna příštího roku o 71 až 206% v regulované složce cen energií pro domácnosti a firmy je absolutně nepřijatelné a dochází k němu kvůli naprosté nečinnosti a neschopnosti vlády Petra Fialy. Dopady tohoto zdražení zejména na české průmyslové podniky budou likvidační a fatální. Samozřejmě obrovské dopady budou i na české domácnosti, kterým vláda nadělila od 1. ledna prudké zvýšení daní a k tomu ještě navíc se budou kvůli vládě zdražovat energie. Jsme jedinou zemí v Evropě, jak už jsem uvedl, která vlastním občanům a firmám růst energií nekompenzuje. Pomoci v příštím roce chystá Polsko i Maďarsko, jak tam deklarovali i ty vlády, které vznikají po volbách. A například německá spolková vláda schválila masivní dotační program pro německé firmy, kterým na energie přispěje v příštích dvou letech 12 miliardami eur, což je 300 miliard korun. A ekonom Lukáš Kovanda prokalkuloval, že v přepočtu na sílu české ekonomiky naše HDP by to odpovídalo, že by český stát, česká vláda měla podpořit české firmy cirka 30 miliardami korun, což v podstatě není mnoho při pohledu na státní rozpočet i pohledu na to, kolik vytváří tyto firmy přidané hodnoty. Ale Fialová vláda prostě tu preferenci nemá. Takže při existenci společného trhu EU to bude znamenat další ohrožení konkurenceschopnosti i samotné existence mnoha českých firm, včetně všech představitelných negativních důsledků. Premiér Fiala a další ministři navíc neříkají pravdu o skutečném růstu cen elektřiny a jeho příčinách a důsledcích v příštím roce. Fialová vláda svými diletantskými kroky v oblasti energetiky opakovaně a nevratně poškozuje české hospodářství, průmysl, zaměstnanost a životní úroveň českých občanů. Musí okamžitě skončit, než napáchá ještě větší a obtížně napravitelné škody. Děkuji na pana předsedu, na váš místopředseda. Tak ten problém je vlastně, že se nám zvedají regulovaná složka cen elektřiny a ta se zvedá tak, že to prostě zvedne celkovou cenu energií o velmi mnoho, například u domácností až 80% se zvedá ta regulovaná složka, u firem je to až 200%. Bude to velký problém, protože ty firmy samozřejmě přestanou být konkurenceschopné na evropském trhu, na světovém trhu a budou hledat jiné destinace s nižšími cenami energií. A to samozřejmě vyvolá i další následné kroky, to znamená zvýšení nezaměstnanosti a podobně, zvýšení tlaku na sociální dávky a podobně. Takže je na nejvýš nutné s tou regulovanou složkou energií něco dělat, nějaký kompenzovat. My říkáme to už dávno, že celková cena energie, že by vláda měla převzít odpovědnost za výrobu, distribuci a cenovou politiku energií obecně. Pokud to ta vláda neudělá, budeme znovu platit, budeme mít znovu třetí nejvyšší ceny v Evropě a budeme znovu platit obrovské sumy za energie. Jaké je tedy řešení? Za prvé,
aby vláda převzala odpovědnost za celkovou cenu energií, za její výrobu, distribuci a cenovou politiku. Za druhé, existuje tady možnost kompenzace finančních prostředků z takzvaného modernizačního fondu, jsou to peníze za prodej emisních povolenek, minimálně jejich část, protože my jsme ještě nepřijali vyhlášku a směrnici Evropské unie, která nám říká, že tyto finanční prostředky nemůžeme použít na kompenzaci energií. To znamená, v současné době můžeme. A je to ideální varianta, jestli chceme něco kompenzovat, tak bychom to měli udělat právě z toho modernizačního fondu, čemuž se Ministerstvo životního prostředí velmi brání. A za třetí, můžeme to kompenzovat ze státního rozpočtu. Ale to už je špatná varianta, protože to zase zaplatíme my všichni na daních. Takže doporučuji, aby vláda přijala jednu z těchto, nebo obě dvě, tyto dvě věci, to znamená za prvé převzít odpovědnost za výrobu, distribuci a cenovou politiku energií obecně a za druhé kompenzovat to z takzvaného modernizačního fondu za prodej emisních povolenek. To jsou jediné dvě možnosti. Pokud se to nestane, lidé, občané České republiky se budou propadat do finanční chudoby, protože samozřejmě to zvedne ceny bydlení, ceny nájemného, energie jsou jejich součástí a budou nám vytahovat z peněženek další peníze a my samozřejmě budeme mít daleko vyšší výdaje, než jsme měli. To za prvé. Za druhé, co se týče firem, ty budou odcházet do zemí s nižšími cenami energií. Podívejte se například na Spojené státy americké. Mají třetinovou cenu energií a otevřenou náruč pro jakékoliv firmy, které půjdou ze světa do Spojených států. A v neposlední řadě je potřeba ukončit ten nesmyslný Green Deal a boj s nějakým CO2, který tady provádí různí aktivisté, protože jsou to nesmysly a jenom to zvyšuje cenu energií obecně v Evropě a dostává nás to do tohoto problému. A Evropa schudne, Evropa nebude konkurenceschopná na světových trzích a bude to velký problém. Proto jsme rádi, že je dnes mimořádná schůze na ceny energií a budeme se to vládě ve svých projevech snažit vysvětlit, budeme snažit přesvědčit, aby pro to něco udělali, protože ty následky budou nevratné. Děkuji. Téma další dnešní schůze zákoníku práce komentuje poslankyně Karla Maříková. Dnes se budeme zabývat návrhem poslanců Mariana Jurečky a Vlastimila Válka na změnu zákoníku práce. Je kuriózní, že ministr práce a sociálních věcí spolu s ministrem zdravotnictví řeší situaci ve zdravotnictví formou poslaneckého návrhu, aby tato novela mohla být okamžitě projednána oproti vládnímu návrhu. Protože je chybou vládní koalice, že vůbec k takové situaci došlo. Pozměňovací návrh, kterým nedávno došlo k zavedení další dohodnuté práce přes čas, je jasným oslabením práv lékařů. V praxi zejména mladších lékařů před dosažením atestace, kdy ta dobrovolnost přijímání takových změn je v praxi značně iluzorní. Ani v nové verzi zákoníku práce, kterou předkládá ministr zdravotnictví Vlastimil Válek, ale jako poslanec, nelze vidět úplné vyřešení tohoto problému. Jsou tam takové uklidňující věty, jako že zaměstnanec ve zdravotnictví, který nesouhlasí s výkonem práce, nesmí být ke sjednání dohody nucen ani být vystaveny jakékoliv újmě. Ovšem praxe může být ale úplně jiná. Hlavním problémy jsou totiž dva. Za prvé, že jsou lékaři nuceni svými zaměstnavateli do přesčasů, jaká žádná jiná profese nezná, a za druhé, řada z nich se do přesčasů na úkor svého zdraví zapojuje z finančních důvodů. Podmínky našich lékařů, ale i dalších pracovníků ve zdravotnictví jsou dlouhodobě tristní a vede to k odchodu zdravotníků do zahraničí. Zdravotníci vystudují v České republice za peníze českých daňových poplatníků, ale náš stát jim nedokáže nastavit takové podmínky, aby zde mohli setrvat. Nejprve tedy potřebujeme vytvořit takovou situaci pro mladé lékaře, aby vůbec nechtěli dlouhodobě pracovat v zahraničí, protože v České republice mohou mít vše, co potřebují. Je tedy nezbytné, aby ministr zdravotnictví Vlastimil Válek za TOP 09 opravdu seriózně vyslechl požadavky mladých lékařů a připravil celkové řešení. My ten návrh v paragrafu 90 podpoříme, ale samozřejmě očekáváme, že ministr zdravotnictví Vlastimil Válek přijde s nějakým komplexním řešením a dojde k nějakému konsenzu mezi zdravotníky a ministerstvem zdravotnictví a ministerstvem práce a sociálních věcí. Děkujeme za příspěvky. Nyní je prostor pro otázky. Prosím, ČT.
Nejvím, Kolá, Česká televize, dobré dopoledne. Já se chci zeptat k té první mimořádné schůzi. Hnutí ANO říkalo, že má tedy přislíbeno od koalice, že tu debatu otevře. Tak kdo za vás konkrétně třeba vystoupí? Už víte, co bude tím vaším cílem? Já vím, že jste říkali, že se budete ptát, ale kdybyste to měli ještě jednou shrnout a říct, co je tím vaším dnešním cílem? Děkuji. Tak s přednostními právy vystoupí pan předseda Okamura i já. Vystupujeme k energiím pravidelně už rok, protože energie jsou velký problém, chápeme to jako velký problém. Když jsme říkali, že velkým problémem v roce 2015 bude migrace, nikdo nám nevěřil, teď se to potvrzuje, tak teď říkáme, že tím velkým problémem budou do budoucna pro Českou republiku ceny energií a snažíme se to té vládě říkat, ale ona vláda dělá, že to neslyší. Takže minimálně my dva s přednostními právy a potom, pokud se otevře program, tak samozřejmě budou vystupovat i další poslanci. My to nemáme tak, že bychom si řekli, kdo všechno k těm energiím vystoupí, ale prostě ti, kteří s tím mají velký problém, zajímají se o tuto problematiku, tak ti vystoupí. Nedá se říct teď, kolik jich bude, ale samozřejmě budeme se snažit, aby ten tlak na vládu ohledně cen energií byl co nejvyšší. No a my v těch našich vystoupeních samozřejmě představíme komplexní a kompletní návrh řešení drahých energií a budoucí energetické koncepce České republiky. Ale my už to opakovaně vládě říkáme, ale dneska to budu mít o to podrobnější, aby bylo zcela jasno, ale oni to ví, ale nechtějí to udělat, vládní představitelé. Takže samozřejmě ty naše projevy, i ten můj bude, že komplexně představím, jak by se to mělo dělat tak, aby Česká republika byla energeticky udržitou zemí s levnými cenami, s levnými energiemi pro spotřebitele i pro firmy. A to je přeci obsah toho projevu, protože vláda si neví rady, neví, jak to vyřešit. Máme nejvyšší průměrné ceny energií ve střední Evropě. Jediná země, která je má vyšší než průměrná cena energií v celé Evropské unii. Takže bude to velice věcný, konstruktivní a bude takový návod na to, co tedy s energiemi v České republice. A je opravdu neuvěřitelný, že vláda si neví rady a znova říkám, měli by odejít, protože ceny energií jsou klíčové pro každou zemi. Děkuji, žádný další dotaz nevidím, končím tiskovou konferenci. Děkuji, nashledanou. Děkujeme.